Český zahrádkářský svaz v Kravařích oslavil úctyhodných 50 let své činnosti. Jsem velmi rád, že jsme se zase po 50 letech, kdy naši předkové založili Český zahrádkářský svaz, mohli setkat a důstojně oslavit 50. leté založení Českého zahrádkářského svazu. Program započal poděkováním formou slavnostní mše v místním kostele svatého Bartoloměje. Tu vedl místní kněz. Já jsem hlavně rád, že tady vůbec ten svaz zahrádkářů v našem městě je, protože to sepětí s přírodou to má velmi blízko i s tím sepětím s vírou, s Bohem, s křesťanstvím, a myslím si, že ten, kdo si dokáže vážit toho, co dává nám ta příroda, takže ten si dokáže vážit vůbec života. Kostel byl tematicky vyzdoben plnými košíky sklizené úrody. Po tomto slavnostním poděkování se přítomní přesunuli do farní stodoly, kde byla pozvána i místní rada města. Našim místním zahradkářům u toho výročí 50 let vlastně jejich činnosti bych popřál hlavně, aby byli zdraví, protože, jak jsem říkal, pokud je člověk zdravý, má chuť do práce, má chuť něco vytvářet, a samozřejmě bych jim popřál, aby se našlo více mladých lidí. Ve farní stodole proběhl slavnostní přípitek, ale i společný oběd. Navíc byl promítán i film. Zhlédli jsme krásný film o jejich činnosti, jak probíhaly výstavy na Kravařském zámku. Jsou to hodně, hodně zajímavé materiály, a aby neskončili opravdu v šuplíku a za pár let jsme tyto materiály někde někdo vytáhl, podíval se na to a vypadalo to jako nějaké sci-fi. To znamená, ty tradice, jak jsou na Hlučínsku zvykem, by měly být zachovány. Tato událost tak vzdala hold minulým 50 letům a naplno rozběhla dalších minimálně 50 let činnosti. Chtěl bych samozřejmě poděkovat panu faraři otci Bohuslavovi Novakovi za krásný zážitek se mše svaté. Chtěl bych poděkovat radnici za spolupráci a hlavně našim sponzorům, kteří nás podporují a bez kterých bychom takovéto akce nemohli uskutečnit. Těšíme se za týden potom na výstavě, která proběhne tady ve farní stodole. Z Kravař, Markéta Jeníková.